Nacházíme se poblíž vesnice Vrchovina a já vám ukážu rozhlednu Vrchovina. Zde se má s tím, že tu je spoustu ohradníků a chodí se mezi nima. A jsme na vrcholu. Co je odtud vidět? Trosky? To je tady hezky. Tamhle Bezděz. No to možná nebude na videu tak dobře vidět, ale... Kdyby nebyla mlha, tak ještě obří sud. A okolí. A to je konec. Se loučím a zase příště na viděnou.